Ahoj, pokud chcete vidět tady to líčení, tak koukejte dál na tento tutoriál. Tak, jako první jsem už začal make-upem a bází pod make-up od pánské dekorativní značky. Teďkon se chystám bílou podkladovou bázi dát na oční víčka. Je to ta od V7, taková hodně krémová, stačí fakt malinko jenom. Vůbec to s ní nepřehánějte. Pořádně ji rozetřete, aby víčka nebyla mastná a stíny lépe vynikly pak na očním víčku. Trošku jsem to zrychlil, aby to nebylo zase taková nuda. Teď použiju tenhle ten žlutozlatý pigment a takhle si štětec do něj namočím a spíš vťupkávám do toho očního víčka a moc jakoby neroztírám, protože já chci, aby se ten pigment přichytil pořádně. A aplikuju to jenom na pohyblivé víčko. Teď jsem si musel ještě navlhčit tady tou obyčejnou vodou od Balej, aby ten pigment lépe držel a on je i víc pak lesklý a neopadává. Teď použiju tady ten růžový pigment, který je matný. Tak oklepat pořádně, protože to musí být málo, radši méně než více. A dám ho vlastně jenom do záhybu oka a jemně ztratím do ztracena. Na druhé oko. Teď použiju gelové linky od Rimmel, které už mám jaksi trošku vysklé, jsem zjistil, takže do něj budu muset káhnout asi Duraline. A vlastně si jenom tak jemně předkreslím černou linku, protože bez linky by toto líčení nebylo ono a přímo si to žádá linku. Použil tady ty tekuté z eBay a teď si udělám spodní linku a tam budu opakovat to na vrchu nebo na horním víčku. A trošku okraje ještě tou růžovou barvičkou nebo tím růžovým pigmentem, aby to nebylo úplně takové jednolité. Teď použiju nový rozjasňující pudr od eStyle do koutku oka. Použiju takovej ten zlatý, je to číslo 02. No a teď korektor, klasicky z Estée Lauder Double Wear. A s tím si začistím oční okolí a trošku ho i projasním. Rozmažu prstama do ztracena, aby nešly vidět nějaké přechody a vypadalo to přirozeně. Teď použiju moji oblíbenou řasinku od Bourjois. Nejprve si udělám spodní řasy. A pak hned ta vrchní. Ještě jsem použil trošku korektoru a zapracoval jsem ho štětcem na korektor a trošku jsem ho dával i na čelo a ještě na nos, na projasnění. A ještě pořádně jsem to zapracoval houbičkou na make-up. Teď použiju bronzer, který je také z pánské dekorativní kosmetiky
a je úplně skvělý, má krásný odstín, takový ani ne teplý, ani ne studený, takový akorát, a vlastně s tím trošičku vykonturuju obličej nebo ho použiju i vlastně místo jakoby tvářenky. Rany nosu, čelíčko, moje kouty. Jsem přidal trošku. A teď rozjasním tváře pomocí těchto dvou rozjasňovačů. Jeden proti 01, který používám jako první vlastně. A zkouším je poprvé, jsou pudrové a udělají vám krásně přirozený finish, takže se jich vůbec nebojte. A vůbec to s nima prostě nepřeženete. A jsem usoudil, že ještě použiju ten druhý, který je víc do zlata. Vidíte, moc jsem s ním nešetřil a stejně je to velmi přirozené. Čelíčko, sánek a natartama. No a teď použiju tenku, tahle ta je taková nude od stínu, je to od Avonu, z té řady Indulgence. A štětečkem nejprve trošku vykreslím konturu a potom trošku vybarvím a ještě přetřu klasickou rtěnkou. Ona je hodně hydratační, takže jde rychle dolů, se vám nevydrží na rtech tolik, ale je krásná. Má krásný odstín, krásně voní a úplně bych jí sněd, protože je strašně příjemná, opravdu. A to je vlastně všechno. Tak a tady máme líčení hotový, tak já doufám, že se vám video líbilo a napište mi, jaký na to máte názor pod video. Budu rád, jestli chcete, abych dál točil takováto videa, kde se vlastně líčím já.